try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore, 'cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. Já nesnáším mytí nádobí. Přesně, přesně. Ale lidi si říkají, hajzl, ne, do toho se dělá kaky, kaky, čury, čury, a nechce se jim. Ale ve skutečnosti to je mnohem méně práce. No, je to méně práce, no. Je to asi 10x méně práce. Nehledě na to, že to prostě jenom obleješ to dezinfekcí, vemeš štětku, oplácáš to. Volízneš. To... tak to nevím, jak ty to máš ještě vychytaný, ale... Tak musíš na to, musíš mít pořádnou techniku, pořádný grif. Jo, tak jako s takovouhle chápu, že se ti to může líbit, no, jako víc. Let's get to the base. No, a už není nemáš tohle náboje. Základna. A co munice? Nebereme. Hmm. Tak hlavně, že jsi tu soutěž užil. Teď ti ten prázdný pseudokalašníkov fakt pomůže, no. Ano, to, to je. Ale on je pěknej. Tady se můžeš podívat, tady je víc světla. Tady, to, tady jo, mě to nenechá vytáhnout. Ono ti to nenechá, no. Nenechá mě to zamířit, no. Ale takhle se můžeš podívat. Mezi tím, co strejda, tam leze po ten nákladák. To vypadá... Ono to má kalašníkový záver, no. No to jo, ale před pažbí to má jak Saiga nebo Fal, nějaká kombinace. Má to tady to, je tady to zakroucený, nebo tady, to, tady tu pažbu s tou džuznou, jak jde přímo k rukojeti dolů. Jo, jo, jo. A má a to divný rovný zásobník. To byly i nějaký rumunský verze Kalašníkova, nebo jaký, že měli takovouhle pažbu. A i tu pistolovou pažbu vepředu. Je to divná věc, no. A mně se takovýhle modifikace ale líbí. No a ty nemáš náboje. Mě spíš jako docela překvapuje, že to, že ti je tam nenaskriptovali navíc. To bych si na tu soutěž vysral teda. Jo no. Tak víš, jak aspoň bude o to větší zábava. Jo. Tohle vypadá jako totální favela, vidíš to? No tak ono to asi tak je měněný, že jo? Je no. Tohle tak jako je Diamond City z Falloutu 4, ale asi 1000x hezčí. Města ve Falloutu 4 vypadaly hodně špatně. Ne, vůbec. Nejlepší ale byla ta Megatuna. To je ono. Ve trojce. To byla jako... dobrá morální volba, tyjo. Buď to nechám povedlo. Město žít, nebo zabiju 1000 nevinných lidí. Jaký to skutečně propracovaný morální rozhodnutí, který nám ta hra dokázala nabídnout. No. No, 1000. Asi 6. A pak nějaký z těch lidí přežil a jsou z nich gulové, to je výborný. Ale nejlepší byly ty úkoly od Moiry. No nejlepší, že i když hodíš Megatonu do luftu, tak Moira přežije. Ježíš, protože promyšlený, ona zrovna byla někde jinde. Ne, ona byla uprostřed toho města. Ne, byla jinde. Jo, proto se z ní stane gul, jo, protože na ní spadla atomovka. Ježíš, byla ve sklepě. Tak jo, to je pravda, sklepy jsou dobrý. To mě nenapadlo teďko, a spojitost. Tady to už začíná vypadat jak klamovka. O, na to, že jsi nikdy neviděl, tak... Já jsem si ji hledal na Google. A je. Maniaci nás chtějí osvobodit, daťák. No, tak teď se ti to bude hodit, no. Jak to, že máš náboje? Magicky, ne? Automagicky mě přibyli. To jsou jak ty magický kulky v tom? Já ti ukážu moje magický kulky, jestli toho nenecháš. Prosím, tvoje kulky nejsou magický, ale smradlavý, ledate. Magicky smradlavý. Au, to bolí!
Proč naše auto je pomalejší než jejich zatracený koně? Protože to jsou turbokoně. To je hrozný. Kolik těch magurů tady je? Malinko. Tak je tohle normální. Ta by byla prostřílená už tak 20krát. Ty jak zahnuli do té budovy. Hezký jo. Ne, já jsem střelil toho koně do zadnice, to jsem nechtěl. On je titanovej. Ono to je semiauto, já jsem myslel, že to bude automat. Ježíši Kriste. Tak to jsem mohl řídit já, protože by to dopadlo úplně stejně. Ho, možná byste nedojeli tak daleko. Tak to pro to dítě je dobrý, no. Jo! To dítě má horskou dráhu, ještě se ani nenarodilo. To se chudák vybleje v ní. Hele, mám 9 nábojů. Jak to? Tak proto oni ti nechají v té strelnici vystřelit si náboje, protože se ti nějaký dají tady. Takže podle mě bys měl 9 tak jako tak. Tady. Asi jo. Na to, že si asi 50 vystřílil do těch vodů. Já nemám rád videoherní střelnice, protože nikdy nevíš, jestli ti ty náboje vezmou nebo jestli tě dají zpátky. Přesně. Třeba metro tě dá zpátky, ale nikde to není indikovaný. Jo, tak za ní sbíráš mincáné karty, jo. Kentucky. Kentucky, jo. Kentucky! Kdo to všechno byl? Mike? Kentucky? Jimmy tam byl. Kabelové Jarda. No. A kabelové Jarda to udělal dobře. Jo. Jo, ale já když jsem posouval tyve těma barelama, tak to bylo špatně. Ne, ty to nechápej, totiž nezbíráš jenom mince, ale tady ty cedule. Akorát si musíš tlačit sám před sebou. No, což při tý její muskulatuře není problém. Podívej se na toho zeleného chlápka. To je jak ten? Kruci prdel, jak se jmenovali, z toho Little Big Planet nebo Adventure? Ten Sackboy. To... No, no. Ježiš. Deťák, jak se jmenuje tohle monstrum? Pan domovník. Ne, jak se jmenuje tohle monstrum doopravdy? No, pan domovník. Okej. Okay. Já jsem chtěl vědět, jestli to říkají správně nebo špatně. Já, jak bych to měl říkat? Jak se jmenuje takovýto monstrum, který stvořil ten šílený vědec? Frankenstein. Podívej se na moji bouchačku mimochodem. A, ta je pěkná. Ne, Frankenstein byl ten vědec, je to Frankenstein. Dokonce střílí. Je to Frankensteinovo monstrum, deťák. On, dobře. Podívej, jenom se na ně podívám a je po nich. Jo. Jenom se na ně podívám normálně vražedně a sekne to s nima. Tak toho nemohu dokráglovat. To byl odolnej zombík. To teda. Moje. Sebral si kapku. Čtvrt kapky, doslova. Opravil bys si střechu materiálem od Svensna? To jsou zásoby pana Svensona, no. Měl dlouhý večery, no tak... Jak cení ty zuby. Jo, tak tím bych nechtěl být pokousanej. Vypadá ale, že má taky o pár koleček navíc teda. A fun jeden. Nevypadá. Je úplně v pohodě. No, já ti nevím. Já myslím, že ta apokalypsa postihla i ty psy, hele. Co postihlo tebe? Hele, kde mám začít? No, to je to. Měl jsi někdy ty koule Vicky? Co? Jo, já jsem ti rozuměl, měl jsi někdy ty koule Vicky. Si říkám, ty jaký Vicky koule do prdele? No, ono prý Vicky prodávají Julmus. Hele, mě tam nechutnají ty jejich masový kuličky. Já jsem ji nikdy neměl. Já vím, že si to každý chválí, ty jako ono to... Mně se strašně líbí ale ty názvy těch IKEA položek. Protože jo. Oni jim dají náhodný švédský slova. No. A jsou to slova jako vlák. Svensgjord. Ano, což ve skutečnosti znamená, já nevím, rajčatový protlak. No ale víš co, ty někam jdeš, že jo? A ty řekneš, no, hele, ale ještě večer musím do IKEA pro Svensgjorda, Treblemen a
kreplotok. No, mě to znělo spíš maďarsky, ale dobře. Jaká to je místo, no? A místo to, jako když si to potom přeložíš, tak jdeš pro židli. A kapesníky, dobře. A problém je, že když před sebou nemáš obrázek a vidíš ty názvy jenom seznamu, tak jsi absolutně v hajzlu. A nejlepší to je na účtence. Biomvolt, Blackstone, Maxlul. A pak si jdeš koupit Maxlul a je to židle, ale hodíš to do Google překladače, ono to znamená dveře, no, tak se jako vyber. No, a nebo něco horšího, že jo? Mně se líbil tady v Čechách, jak byl ten polštář hoven. To jako... To je dobrý polštář, no. No. Ty vole. To jsem skoro ani už nečekal, že projde. Tak kam jdeš a pro hoven. Jo no, když na tebe spadne regál, tak to je největší strach, který mám, když jdu do Lidlu. No tak tohle je horší. Tohle je horší, no. Tohle se ti ani v tom Lidlu nestane, čověče. Ten pes by chudák musel mít plnou pusu těch z toho aspoň bordelu. Nebude mít hlad? Ty taky se zombifikuje. Mohl bych prosím použít můj zbraň, já nemám zbraň na blízko, mám zbraň na blízko. Ale já mám zbraň na blízko. Parchanti. Ježíši Kriste. Se mi líbí, jak jsi ho zasáhli i přes ten regál. Ano, skutečně lidi v obchodech jsou ta největší hrůza ze všech, jak nám tady video neukazuje. No tohle už nejsou lidi. Dobře. Ale chodili mnohem civilizovaněji než běžní lidi. Než nákupčí, jo. No. Já jak jsem týhle hře zabil tolik psů, tak vždycky když... Ale ne. Tak vždycky, když vidím toho psa, tak se bojím, že jde proti mě. Jo. Já zdrhám, ať se o to postarají sami. Já teda jako vím, že se budu opakovat, ale s takovouhle svalovou hmotou by Abby mohla celý to skladiště vzít a normálně hodit po tom zombíkovi. Ale to není špatný nápad. Jo, to je můj chlapec. Je tam furt ten hajzl, že jo? Já jdu sem. Aha, tam je neviděl název, tak nejdu nikam. Nejdeš. Do hajzlu? Proč jdete za mnou? Já jsem od vás utíkal, abych se vyhnul tomu šmejdoj. No nejvíc smrdíš. Hej, Leťák, koupíme si novou lampu? Která se ti líbí nejvíc? Kliagven. To znamená babičiny korálky. Nepotřebuješ novou pračku? No v IKEA pračky nemají. Hej troubo, nechceš troubu? No to se musíš ptát trouby. Však jsem tam trouby. No, ale já bych rád vám s ním pomohl, já na to skutečně nemám munici. Máš jeden náboj. No, to je ono no. Co chceš víc? Mám jeden náboj a písničku srdce. Schovej se do skříně. Ale to je hra, kterou lidi hrajou, Vicky. Že tam hrajou na schovávanou. No. Protože on není, to nehledá. Tyjo, to děcko začíná pít docela mladý. S tím pitím začíná brzo teda. No ale, hele, když tahle jako těhotná ženská třeba začne chlastat, tak je to dítě alkoholik tím pádem? Já nevím, ne, tak já myslím, že bude mít fetální alkoholový syndrom, možná tak. To nemyslí odpověď, kterou si chtěl slyšet, ale je to tak. Pálka. Aha, to je klacek, to není ani pálka. Glacek. Glacek, jo. Maxwell, ne klacek. Maxwell, sorry. Já bych rád munici, věříš? Já bych zkusil prostřelit ten hasičák. Mě to zajímá. Spokojený? Ne. Jsem rád. Tam padají odpadky z kontejneru, ale... Hasičák ne. Hasičák ne, no. Toč trojúhelníkem. Proč tolik regálů tady je? To je skoro jako kdyby to bylo nějaký obrovský nákupní středisko nebo tak něco. Jo, to by si měl hodně k jídlu. Jo, to je ten zahradní koutek. Jo no, co mě líbí, jak tady mají efektně využití prostoru.
Jeden to regál na 600 metrů čtverečních. Ale to mezi tím, prosím tě, to podlehlo nějaký zkáze, je hele tvoje boudy. Ta moje, co mám na zahradě, je moje. Čtvercová. A přibližně takhle. Takovýhle rozměry do čtverce. To není málo. Říkám, já jsem tam několikrát spal. Vešla si tam celá válenda. Mezi vidlem a brouskem. Ne, to bylo ještě předtím, než to tam, než se z toho stala pavoučí bouda. Tetičkou. No. Tak ona spadla na těžký čas, jo, a musí někde spát. Hezky to proletělo. Nemůžeš štít všechno. Jsem rád, že si za ty mince budu moct něco koupit. Jo? Já nesnáším pijácký hry. Vozejk si můžeš koupit. Podívej se na toho zkrácenýho bastarda, co má. Já nemám rád tyhle upilovaný brokovnice. Mě nevaděj, ale nesmí na nich nechat tu pažbu. Ale to je prznění tý zbraně. Ale oni to potřebují schovat do toho, do kabátu, aby mohli být mafiáni. Jo, tak tenhle to fakt potřebuje schovat do kabátu. Do toho, který nemá, no. No. Podívej, občas potřebuješ věci, které nemáš, OK? Nechceš nový auto? Vracím. Ne. Já jsem viděl teďka ceny tady těchhletěch budek a to je tak šíleně drahá věc. To proto normálně... si musíš zbouchat z plesnivýho dříví, který najdeš někde na skláce a jenom musíš doufat, že ti to nespadne na hlavu, víš? Měli takovouhle podobnou a ještě menší boudu za asi 150 tisíc. No, to bych si jako... pěkně vysral. To je šílený. Co mě líbí, jak je zombíci už ani netrápí, jak je trápí jenom ti zasraní kultisti. No, tak někdo to převzít musel, že jo? No. Ale líbí se mi, že když je to parkoviště před obchoďákem, tak je tady víc dodávek a nákladních aut. Přesně takhle lidi nechávají košíky před Teskem. No jo. No. Ale můžou. Nehaš to po pejskovi. Já jsem chtěl po tom jim břichu. A on mě to nechá na to zamířit. Tak to jo, to seš omluvený. Police. No police tam se zůvnitř moc mohl koupit, no, v tom hardware centru. Jsou ale mnohem lepší modely než v jedničce. Zatelně prokazatelně ano, no. Jako až moc, no. Až k pláči to je. Co mají lidi s těma regálema, za těma zatracenýma dveřma? Tak je tohle normální. Čím je problém ty dveře normálně s takovouhle postavou vyrvat? Normálně vzít za kliku a pff. Jo, ale k sobě. Prorvat je tím rámem. To chudá kameny ho přehodí přes celou tu budovu. Kam utekla tetka? Tamhle. Ani teď ne. Už? No. Hele, další kabel. Výborný. Je. Ještě obnažený, no, pěkný. Potom by se dobře lezlo, no. Tak k čemu ten kabel vede? Ke generátoru. Doufám, že není zaplej. Co? Neslyším tě přes hučení toho generátoru. Ale k tam tomu elektrickému plotu, který zadržuje před náma všechny ty zombíky. Můj kabel. No, tak to je jenom detail. Počkej, aby nás nemohla tetka dohnat. Já myslím, že ani kdyby chtěla, tak nemůže teď. Ježiš, ta by měla pořezaný ruce. Spálený. Popálený. No, spálený, no. Já jsem jednou jel nosem po koberce a spálil jsem si ho takhle. To bylo ve školce v družině. Ne, ve školce, to bylo ve škole, to bylo na prvním stupni základky. To nebylo ani už ve školce. Dobrý paní učilko, a proč tamhle Tomík jezdí po koberci rypákem? Víš, Pavlíku, on si hraje na červíka. No já jsem si hrál s autíčkama a byl jsem tím pádem obličejem blízkou země. A takhle jsem si s nima jezdil, no a pak při jednom projetí jsem byl tím obličejem až moc blízkou země, no. Ježíš, ty děláš jako kdyby ses nikdy nepřihodnil nějaký blbý úraz.
Minule si zmrvil nohu a kvůli tomu jsme dva týdny nehráli Last of Us. Není pravda. No já vím, že to byly ty mexický kartely, ale to nemůžeme přiznat. Ticho. No já vím. Já vím, že se pro tebe pořád ještě půjdou, no. Ale oni půjdou po tobě teď. Jo, ať to zkusej. Nesmíš zmiňovat Dona Estebana. On byl pěkný gauner. Nechtěl bys jednu zatočenou trubku? Ale proč ne? Tady v téhle lokaci bys měl nabrat tak 200 milionů upgradeovacích součástek. Proč myslíš? Protože jsi v hobby marketu? Ne. Hele, tohle sám doma dvojice spadlo na chlapíky ze schodu. To je ta klasická falloutina, strojová bedínka. Ano. Tam si měl nějaký věci, ne? Já dole. Vím, tam byl stůl, ale jak ty nejdřív součástky. Ne, so, ježiš, tady je ta tetička zabalená. Drogy? Tak to dáme tetce a jímu malýmu parchanťatu. Musíme začít brzo. Čím. A je tiskárna. Ať si zvyká, jo. Tiskárna, skutečně ten největší horor ze všech. Podívej se na ní ještě, co to nahoře bylo, to byl podavač na papír, nebo co? No, to jsou ty uchylárny, aby to zabíralo místo a vypadalo to stylovějc. To jsem ti říkal, jak jsem v tiskárně měl lžičko lentilky. Jo. To bylo dobrý, to bylo dobrý příběh. Tiskárna vyrobená za 20 korun. Já jsem se strašně divil, proč je to hledá papír. O, tak. A proč to chrastí? Jak se vůbec dá do tiskárny vrazit lžička? Já jsem ji tam nevrazil, ona tam zapadla. Mhm, sama. Polautomatická puška. Se mi líbí, že se ani nesnaží dávat tam ty názvy. Jo, prostě... to nechtějí licencovat. Kadence, stabilita, zpětný ráz, kapacita. A tak můžou upravit název, no tak místo Glock napíšou Mlock. Ano. Který měl John Lock? Ano. Zase kompik, jo. Hustý. Ta pistole vypadá čtyřikrát hůř. Ano. Tak to odendej. No, chtěl bych. Co, já se s tím budu párat? Jo. No dáš co? Znovu, mě to jedno, jestli to je efektivní, důležitý, jestli to vypadá pěkně, ne? Dáš ho tam znovu teda teďka? Já absolutně ne. Bicí pružina. On to nebude vidět asi. To je dobře, proto jsem to zvolil. Do té pušky si nemohl investovat nic? Ten první upgrade, počkej, já se podívám, co to bylo. Jo, změnilo to tu vrchní část. Jo. Stabilitu jsem mohl. Ten závěr. Takže já jsem pistolovej Tomík. Já vím, mě by jenom zajímalo, jak se změní ta puška. Však taky do ní něco vrazíme. Počkej, ještě musím drogy pro tetku vzít. Vrazíme tam prst. Deťák, co je nejtvrdší droga, kterou si kdy pozřel? Protože moje je rum. Ježíš, už jsi se ptal. Já vím, ale tak já zapomínám. Ne, ty jenom recykluješ a já si nepamatuju, co jsem ti říkal. Cash bych recykloval. Problém je, že já nemůžu recyklovat, když polovinu z těch věcí, co bych recykloval, zapomenu, víš? Já bych si hned pozřu, ale dobře. Hele, součástky. Tak se hnedka vrátíme, koukej. Já myslím, že to ti nestačí. Ale jo. O, na ten zpětný raz, který nechci, no. Jsem si pomohl. Nechceš náhodnou rezavou trubku? Co to je? Rezavá trubka. To je poblitej beton. Už jsem ti říkal, jak jsem v zimě olizoval cedule a přimrznul někým jazyk? Ne, ale bylo to natočený film. Já vím. Proč myslíš, že jsem to zkoušel? Já jsem ti to jsem ti musel vyprávět, pokud ne, to by tak minimálně několikrát na videu. Asi jo, ale já jsem to asi psychicky vyblokoval. Zemlul kamaráda v zimě, a pak pro mě přišel táta, a on se dlouho vykecával s kamarádovým tátou, můj táta se s ním vykecával. Tak jsem se nudil a všiml jsem si tý značky, a všiml jsem si právě na daný film. A tak jsem jako říkal, čeče, to byl nějaký fake, tak to určitě nefunguje. Tak jsem volíznul tu značku. Byla to dokonce taková ta, víš co, dlouhá, taková ta vysoká, která bývá před železničníma přezdama, říká ti, jak dlouho je ten přejezd.
tak jsem jako jí tak jako oblíznul, jenže to blíznutí nebylo dokončený, protože v polovině toho blíznutí jazyk zůstal na zatracený značce. A víš, co by bylo hezký? Kdybys přimrz na těch kolejích, ale z té strany těch kolejí. Ano! A já jsem se bál to tátovi říct, protože jsem myslel, že na ně bude naštvaný, tak jsem prostě cuknul, strhnul si vrchní vrstvu tkáně z jazyka, nebo asi ne tkáně, ale tu povrchní vrstvu kůže, nebo co to je. Ta zůstala přilepená na značce, jazyk pálil jako svině a já jsem se měl mizerně. Co? Ptačík vyšel, viděl na ceduli ty přilepený kus placenty. A no, kurva, co to je? A tam jí... Já nemyslím, že tak jsem tomu říká, hele. Do prdele, co to tady visí. Ale nevím, o čem mluví. No jako mě by zajímalo, co se s tím pak stalo, protože ona ta část toho jazyka zůstala na té značce. A mě by zajímalo, co to tam zůstalo. A potom to roztáhlo a spadlo to na zem na chodník. Jestli to tam přišla nějaká krysa, to sežrala, já nevím. Ale asi jo. Nebo nějaký to mík potom v létě zapomněl, že to tam bylo. Překvapivě, jako to bolelo to jako svině, ale ne tolik, jak bys čekal, hele. Což je to? Ty jsi mi zase vypadl. Že to bolelo jako svině, ale ne tak moc, jak bys čekal. Jako když si strhneš vrchní vrstu jazyka. Já o bolesti vím dost, takže... Takže nebolelo by to asi tak, jak bys čekal, no. Nesnesitelně. Můžeš ze schodiště udělat bomby. Trubkovou roru. To vykradli z Left 4 Dead. Pípová bomba. Modernizace, tu jsem si za Ellie neodemknu. Ježiš, půjdeš se na tu obrovskou loď. Je Sputník. Hele, co když to budu takhle Aha. Tak ne no. Tak ne no, já jsem čekal, že to budu držet a bouchne mě to v ruce no. Ježiš, neříkej. Vždyť je těhotno, tak to děcko bude mít teda zajímavý život. Jo, tak ještě jak se opřela o tu hranu. To by to děcko vyflusla sama teďka to, hned. To tam nemohli prostě přistrčit tuhle kravinu. Nemohli. Prosím tě, Adibi, Abby mohla normálně jednu rukou na to hodit. Ano. No, Abby by jednu rukou mohla vymlátit ty dveře toho hangáru a nemuseli bychom se s tím vůbec obtěžovat. Hele, když spadne na břicho, tak aspoň bude mít nějaký náraz. Ale teď už se omlátila o tu hranu. Ježíš, ale děcka jsou odolný. No, tak... To asi porodí mixer, nebo já nevím. MPCO? Jo, tam jsou ty dveře. To je multiplayer company. Zkoušel jsem se někdy udusit. Já jsem si kdysi dával poštář na obličej, abych věděl, jak dlouho bych vydržel, kdyby někdo dusil. Hele, a řekl ti už někdo nějaký třeba psycholog, že jsi dementní, nebo... No ale ono to je těžký, víš jak těžký je udusit malý dítě? Protože oni vyžadují méně kyslíku, jak jsou malí. Udusit malý dítě to není žádná sranda. Já čichám pruser. Jaký? Jaký, daťák? To mě chceš říct, že ani nemůžu dusit sám sebe. No, jako sebe asi jo, ale potom ten dovětek. Já jsem nikoho jiného dusit neskoušel, hele. No, ale to říkáš teďka. Daťák, viděl jsi někdy, v jaký já jsem kondici? Myslíš, že já bych někoho udusil dřív, než by mě převálcoval? Ano, kdyby jsi na toho dotyčního lehnul. Hele, ležení zní ale hodně dobře, to máš pravdu. Ale první žebřík, co je o něco delší než... Ona uhla. To je... Potvora. Ano, jeden první žebřík, no, co je o něco delší. Asi to nedělám dobře, co? No tak... Vymknul jsi někdy kotník? Jo, jedno. To je taky pěkně na houby, co? Je, no. Zlomil jsi někdy něco? Nezlomil, že ne? Naštípnul. Výborný! To prý možná bolí ještě víc. No ano, to bolí totiž ještě víc než zlomenina. To je skvělý, gratuluju. Jo, děkuju. Ale když já se pokouším sám sebe udusit, tak najednou jsem strašnej nešiká magor. Ale Daťa, no, když si v legitimní nehodě něco udělá, tak najednou je normální člověk. No.
To tak bejvá. Prostě ber to tak, že tě svět nemá rád, no. Já myslím, že to není chyba světa, myslím, že to je chyba mě samotného. Jo, taky, ale kdybych to řekl já, tak je to zase špatný. Já myslím, že tohle je jedna věc, kterou bych ti potvrdil, já v tomhle ohledu nemám iluze. Nepotvrdil. Tohle jo. Já řeknu, že každý den vyjde slunce, ne, to není pravda. To ti myslím moc nepomůže. Taky mám to... Ženská, o čem to meleš? Aha, počkej. Já se dívá úplně jinak. Já jsem taky chtěl říct, co na tom vidí, co vypadá slibně. Ale jako tohle vyznělo fakt divně, tak jo, to vypadá dobře, ty ten kabel hážeš někam úplně do hajzlu. To tomu neuhne. Ale kdyby si měl tu nalepovací bombu, myslíš, že bys ji mohl nalepit na to břicho? Jenom jako vědecký pokus. Já jsem tak strašně rád, že nebudu nikdy těhotnej. No, ale postavu na to máš. Drž hubu na ťák. David versus Goliáš, vole. Doktorka Anna Orlová. Ano. Celý dva náboje. Jsem normálně radostí sám bez sebe. To na té stěně vypadalo jako nějaký ikonky. Jaký ikonky zas? Tady tohle. To jsou nějaký nejty. Světla. No ježíš. Nejty Drakeové. Ano. Co mám udělat s tím blbým provazem? Ona se dívala tamhle na ty vrata vpravo. No. No. No ona se dívala na ten žebřík a to já chápu jako ten žebřík, ale nevím jak žebřík. Jde vzít tady to lano? Nebo nejde je tam vůbec už. Lano? Ale dopředu jdi. No. Tohle už nende. Ne, to musíš hodit jinam. Ale to nende, chápeš? Ale jde. Ježíši Kriste. Tak já nemám 200 IQ na tyhle 200 IQ hádanky. Výborný. Ten žebřík by doslova zvedla malíčkem. Ano. To není špatně. Ježíš, uní ženská. Skoro dělá jako kdyby byla nějak aktuálně fyziologicky znevýhodněná, nebo co? Přesně. Taky. Nadě, jak ty těhotný ženský dneska už nic nevydržej. Oni sobě 9 měsíců nosejí lidský zázrak a nenou si myslejí, že... Já to nebudu ani dořekávat, okej? No, to je možná trošku přes tu lajnu. Ale to už je poznal. To už je možná trošku přes tu lajnu, okej? Podle čeho soudíš? Já ti nevím, hele. Já radši nesoudím, protože můj úsudek nebývá ten nejlepší. Já se divím, že prostě YouTube ti jednou nepošle mail s tím, že hele, jako těch sraček už fakt bylo hodně, máš to spočítaný. Daťák. Ty jsi neviděl ty absolutní stoky, který YouTube nechává na své stránce. Tohle je víceméně v porovnání s tím něco, co by se mohlo přednášet v křesťanský náboženský škole. To je smutný. My jsme na absolutním vrcholu absolutně čistého obsahu. To, že řeknu, že malý děti je lehký udusit, protože vyžadou méně kyslíku, je ještě absolutní nic oproti tomu svincu, co na téhle zatracený špinavý platformě najdeš. Teď je mi trošku smutno, no, ale dobře. No. My jsme normálně ještě prémioví. To je hodně špatný. Zkus se někdy udusit, sám to poznáš. Ale musí se vrátit časem a zkusit se udusit, když byl malý dítě. Nikdo to mimochodem neskoušejte, to, že já jsem debil, neznamená, že musí být debilové všichni okolo mě, okej? Okay? Na sutě už jich je dost. Můžeš tohleto prosím ti dát jako znělku do každého tvýho videa? Prosím. Jako takový ten Peggy rating, jo? No a tak tohle by byl sklep rating, prosím. Ona je mrštná. Je no, a přitom chci jenom malýmu Pavlíkovi dát napít. No tak dodržovat pitný režim. Pixely velký jak Tatranky. Ale to je nasprejovaný. Já vím. To neznamená, no. Že nemůžu rejpat.
A zase další skladiště. Bylo jich málo, co? No jo. Jo, vytáhni si choven ty nůžky, aby. A zase bordel. Ale nečekal by to. A jako nečekal, no. Jdete, jdete, ty by najednou dostane tyčí po prdeli. Bylo by to pěkně zákeřný. No. Ale víš, co je smutný, já bych přesně tohle od tebe čekal. To my, když jsme byli v družině na vycházce, tak my jsme tam měli takovýho strašného parchanta, on byl problémový děcko. Menza měla vycházky, jo. No. A to, a on to byl Indiana Jones? A on to byl jako strašný parchant, jo. Takový skutečně jako potížista. No. A když jsme byli na té vycházce, tak on vzal to. On chtěl utíct totiž. On chtěl utíct, protože tam nechtěl bejt. A když jsme byli na té vycházce, tak jsme byli někde v lese. A on našel klacek. Postavil se za paní učitelku a šmrncnul tím klackem přes rameno, jenže ta paní učitelka vážila asi 130 kilo a byla tak kurevsky namakaná, že ono to s ní cuklo, jo. Ono bylo vidět, že jí to jako docela jako fláklo. A on jí tím fláknul a začal zdrhat a já jsem stál vedle něj a ona se otočila a koukala na mě. A já, jak jsem ti říkal, můj názor na práskání, tak první co bylo, že jsem na něj ukázal prstem, aby se to s ním vyřídila. Měl takový kurevský problém, málem ho vyhodili, ani nechci vidět, co si mu udělali rodiče. Koncem příměří je příliš riskantní setkávat se tady, zizvenci zaplaví celou tuhle obec jako šváby. Všechny své zásoby jsem už vybral, ale tvoje zbraně jsem nechal v trezoru, kdyby se cokoliv potřeboval, až jsem dorazí. Všechny se ani nedotknou, když jsou pro ně ty trezory starověcký. Magoři hovacký. To je poetik, co? Tady Paul. Brzy na viděnou a opatruj se. Velká výhra je kombinace k trezoru. To je velká výhra, 777, ne? Na automatech. My jsme na základce taky měli takovýhle problémovýho prevíta. 8-15-12. A on tam opravdu potom někoho zmlátil fakt nějakou železnou krupku, ale fakt do krve a ten výborný. Klub byl normálně v komatu chvilku. To výborný. Jako... No tak to je na pastělek, no. No, taky tam myslím potom skončil. No, to jsem normálně v šoku. To už je trošku přes čáru, no. No, tak když řekneš trošku, tak... No tak malinko, víš jak. Aspoň mi to nerozporuješ, to zase jako jsem překvapený. Nemusel být v komatu, mohl být v komatu 2 a to je horší. Nebo v tomatu. No. To jde hodně blbě dolů. Pamatuj si 8-5-12, to okej. Okay. Ale zase jako radši byl bych v tomatu, než v komatu. No jo, ale Toma zní jako Tomáš. Což je mimochodem moje jméno. Já myslím, že se jmenuješ Augustín. Podle lepší než Krutoslav Křovoslavníček. Minule jsem se teda podle tebe jmenoval jinak. Krutoslav Křovoslavníček, ano. Ne. Ano. Do prdele, že to bylo 5812. Ani to 08512. Já nevím. Já blbec jsem si neudělal screenshot. Zase naše safeový trampety. Jo no, už teďka s tou mám trauma. No, taková novinka. 0-15! Buď ticho, ty jsi to měl pamatovat, ale nepamatoval jsi to, okej. Okay. Já jsem se na to vůbec nedíval, já no, jsem to obligal. No, to je přesně ono, ale potom za všechno můžu já. Ano. Potom ty šmejde. Tak za to může on, fajn. Tak na někom si tu zlost vybít musím, ne? Nezapomeň, 0-8-5. Pajzlu. Já vím, že ty si poradíš sám. Buď ticho.
Já nemůžu věřit, že jsme tady znova u toho sejfovýho pasmekování. O čem to mluvíš? Jak to není dobře? Jak to může nebýt dobře? Ne 12! Kdo tam zpět 12? No ty? No, to je přesně ten problém. Já to tak strašně nenávidím. Přesně tohle ten důvod, proč všechny hry by měly jít, měly spočívat v tom, že jenom jdeš dopředu v koridoru a díváš se na věci. Tenhle gameplay je na mě moc. CODčko. Ano. Tak kolik měli těch úlovků? Seriózně? Tam psali velká výhra, jo? No. No. Tak nejde to 08, 15, 20? Ty to jsem dával. Není to něco s těma librama? Já nevím. Jako 5, 1, 0, jo. No a 8, 15, 2... 5, já nemůžu věřit, že zase máme problém s blbým sejfem. To je neuvěřitelný. Já myslím, že to zas tak neuvěřitelný není. Máš zatracenou pravdu. Hele. 7, 38, no. 17, 38, 7. Moje. 17, 38, 7. 17, 38, 7. Dostal jsem tě! Hmm? 17, 38, 7. 17, 38, 7. 17. 38. Jestli v tom bude, já nevím, jestli v tom bude nějaký něčí pamětní dopis, tak si zastřelím. Jestli v tom bude sklenička tomatu, tak budu řádit normálně. Šroubek jeden. Hej! Oh. OK. Ježiš, to je to, co používají na olympiádě, ne? No asi jo. Tak je no, ten Bergman. Velká výhra, že? Lovecká pistole. Hm? Co to je? Koukám, že Last of Us pokračuje... No já už jsem chtěl říct, ať vezmej ty volný pilulky. Last of Us, koukám, pokračuje tradice v tom, že několik zbraní musí mít podivných. Se podívej na světle. Podívám. By mě zajímalo, co na tom potom bude za vylepšení. 30 raný zásobník. To je ošklivý. Je no. Ty jo, to je ta lámací olympijská kravina, no. No schválně, bude to lámat potom, až budeš střílet. No nebo takhle, no. Kdy byl poslední checkpoint? 4 minuty, tak počkáme na nový checkpoint. Protože jestli budu muset znovu dělat ten trezor, tak se zastřelím. Tímhle olympijským Bergmanem. Přede jen méně než jednou minutou, OK. To jsme jmenuji ve vietnamský džungli, nebo co? Ano. Jo, láme to. Ale furt docela rychle. Jo no. Tohle je jedna z nejméně pohodlných zbraní, kterou si dovedu představit, že by člověk mohl mít v apokalypse. No tak to už pak může být maximálně opakovací puška. Co jsou věci, raťák? Já jsem chtěl zasáhnout tetku, ne toho psa. Teaser.